Čau, jsem, těhotná. Fakt. Jo, a neuvěříte. Já mi to tam možná nedám, ale neuvěříte, já jsem tady... Já jsem tady doma s někým. Já jsem šel úplně slušně nejvíc. Hej, já jsem šel úplně nejvíc slušně, jak jsem mohl bejt. A bohužel nesmím natáčet. Michale, natoč nás. Ne. A za druhé. To vystřihnu, to je dobrý.